David Číšecký, basketbalista TJ Sokol Karviná, v roce 2012 hrál ligu U17 a dotáhl tým do playoff, ale házená to je kolektivní sport. Je, ty jsi zraněný. Co ti je, čoveče? Natažené koleno. Natažený koleno, počkej, to nejde. Ne, natažený sval v koleni. Jo, takhle. Korun to je. No, tak na to, že se scházíte jak šváby na pivo, tak jste se umístili v kategorii kolektiv HCB Karviná, mladší dorost.